nic hoří, ne? Nic hoří. Čo, ty tu vyletí ty koule na nás. To bylo v tom městě ulice, samozřejmě. Je prej rum, ne? Já bych se tady dvakrát otočil. A byl bych úplně... se, vole, ty už žavou kouli, vole. A jsou se mi vlasy, vole. Má to konec tady toto show, nebo? No, asi ne. V sudu měla. V sudu měla? Bylo to, toto něco podobného v sudu a...